Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. V tom se dneska spolu tady s mým kamarádem Borisem podíváme na určitý sortiment. Nebudeme se tedy věnovat produktu jako takovému, samozřejmě na konci si řekneme nějaký produkty, ale budeme se spíš věnovat sortimentu slunečních brýlí. Možná se ptáte, proč bychom se měli zajímat o sluneční brýle, proč jsou tak důležitý pro nás. No to je právě ta otázka, kterou bych rád zodpověděl v tomhle videu, takže jdeme na to. Tohle video víceméně navazuje na naší zimní edici, kdy jsme se koukali na to, jak vybrat boty, jak vybrat bundu, jak správně vrstvit, jak vybrat termooblečení, mikinu a tak dál. Dneska se tady podíváme, jak vybrat sluneční brýle. Neberte to zase úplně tak dogmaticky, co tady budu říkat, jsou to takové moje zkušenosti, takové moje znalosti, které bych vám tady rád chtěl předat, ale samozřejmě pokud si z toho vyberete pro vás jenom to důležitý a nějakým způsobem se zaměříte potom na další věci dál a budete si chtít dál dostudovávat, tak je to určitě jenom na vás. Samozřejmě tohle video točíme kvůli tomu, že je léto, je krásně, máme tady spoustu sluníčka, sluneční brýle samozřejmě slouží i na jaře, na podzim, i v zimě, nejenom v létě, nicméně v létě je budete používat nejvíc, jelikož kromě toho, že to je vkusný módní doplněk, vždycky tady na mě taky vidíte nějaký brýle, i Boris má dneska na sobě nějaký brýle, tak samozřejmě jde o to, že vás to chrání. Chrání vám to ten zrak, protože to, co vlastně vidíme, to světlo, tak to není všechno, který slunce vydává a ten zbytek může být velice, velice škodlivý. Samozřejmě, že naše tělo není úplně hloupý a před tím sluncem se snaží víceméně samochránit. Máme tady obočí, máme tady nos, který nám víceméně vrhá stín, samozřejmě oční víčka, máme tady uložení oka, sítnici, potom další nějaký reakce zorničky, když se to zmenšuje, zvětšuje a tak dál, aby tam dopadalo jenom to, co má, ale ochrana oka je zkrátka potřeba. Ono, to sluneční záření, který vlastně je tvořeno 50% viditelného světla, toho viditelného záření jako takového, má ještě 45 infračerveného a 5% ultrafiolového záření. Ono to viditelné záření je samozřejmě to, co nám tak nějak produkuje ty zrakové věmy a tohle záření se stává potom nebezpečným až v okamžiku, kdybychom se koukali přímo třeba do slunce, ještě nejlíp skrz dalekohled, to je mimochodem super nápad, který nedoporučuji nikomu nikdy dělat, ale to neviditelné záření, to, který na první pohled nevidíme, tak to už je nebezpečný samo o sobě. Na začátek tedy ale, co jsou vlastně tedy sluneční brýle? Jedná se o módní doplněk, který ve výsledku jakoby dostal velký společenský status. Máme různý modely, máme různé velikosti, různé tvary, různý vlastně ty skla vevnitř jako takový z různých materiálů, který můžou mít ještě certifikace, které nám potom pomáhají zvládat určitý situace. Ono, koupit si brýle na nošení k moři, opalování nebo například na nějaké ježdění v zimě, kde se vám vlastně odráží to světlo potom od toho sněhu, je poměrně jednoduchý, ale vybrat si potom brýle, které vás mají chránit při nějakém konkrétním sportu, nedej bože střelbě, už nemusí být zas tak jednoduchý. My se tady podíváme na tu konstrukci jako takovou, řekneme si nějaký doplňující informace, abyste věděli, o čem vlastně ty brýle jsou, abyste věděli, proč já je tady vlastně pořád nosím. Za prvý mi to pomáhá, za druhý se mi to líbí a za třetí samozřejmě je to tak nějak z bezpečnostního hlediska. Ono to oko, co se týče toho světla, si, jak jsem říkal před chvíličkou, umí samo pomoct, ale ne vždycky úplně tak, jak bychom chtěli. Rizika jsou potom samozřejmě zánět spojivek, postupný šedý zákal, ale samozřejmě i trvalé poškození zraku, které může například vzniknout právě tím pozorováním slunce bez patřičného filtru, který jsem tady před chvíličkou říkal. Pouhých 10 vteřin už nám stačí k tomu, aby ten zrak mohl být nevratně poškozený, což je docela málo za docela hodně. Pojďme ale nechat tu teorii za náma a podívat se na nějaké konkrétní věci, protože to je určitě to, co nás tady všechny zajímá. Konkrétně tady Boris, kromě toho, že má na sobě nějaký mouchy, má na sobě hnedkonc 2 modely brýlí. Máme tady model od společnosti Oakley, od společnosti Wiley X, o tom se budeme bavit za chviličku, ale pojďme začít u materiálu. Materiály těch brýlí jsou zpravidla polymery, to znamená veškerá ta konstrukce je polymerová, především kvůli tomu, aby byly lehký ty brýle a zároveň odolný. Samozřejmě kov je krásný, já miluju veškerý kovy od titanu přes nerazovku a tak dále. Nicméně tady ten plast má opravdu svůj smysl, jelikož je, jak jsem říkal, lehký, odolný, dobře se zpracovává, není tam potom tak vysoká cena, jelikož kdybyste měli mít z titanu brýle a srovnáte to s nějakým polymerem, který je třeba tady na těch Oaklech, tak potom by ta cena byla ještě někde úplně jinde. Co se týče materiálu potom těch
Skel jako takových, zpravidla polykarbonát, sklo jako takový se určitě nepoužívá, jelikož je to samozřejmě velice nebezpečný a ten polykarbonát může potom být nějakým způsobem modifikovaný. Ta firma se s tím může hrát. Například Vilex má několika vrství skla, což je super, pochopitelně SEčko má, i Oakley používají vrstvený ty polykarbonáty kvůli tomu, aby mohli zabezpečit například vrstvu proti poškrábání, zamlžení, ale samozřejmě i tuhost a pevnost toho skla, jelikož to zkouší potom ocelovou klučkou, aby to právě splnilo nějaký ty balistický specifikace. Co se týče konstrukcí těch brýlí, jakoby tvarů, tak máme tady celoobroučkový tvary, máme tady půlobroučkový tvary, jako jsou například tyhle. Nicméně tady můžeme vidět několik příkladů, máme tady například bolečka Sentinel, které jsou půlobroučkový, máme to pěkně zaokrouhlený takhle dolů, tady se nám to vyřezává vlastně podél tváře, aby se nám to nikde neopíralo, velice dobrý brýle. A potom tady máme tyhle holobruky od společnosti Oakley, které jsou moc pěkný, podobný těm, který nosím standardně já, nicméně já v tomto případě na sobě mám jenom obyčejný sluneční brýle, to jsou potom balistiky, které dokážou ochránit to oko i právě před nějakou tou neřízenou destrukcí nebo nějakým zásahem, třeba nějakého odštěpku a tak dále. O tom si budeme povídat za chviličku. Chtěl jsem se tady podívat především na to, jak to může vypadat tedy celoobroučkový, půlobroučkový a samozřejmě můžou být i bezobroučkový, ale u sportovních brýlí potom kor, u těch střeleckých to úplně moc nepotkáte, jelikož to není to, co by dokázalo tu konstrukci podpořit tak, aby to bylo 100% spolehlivý. Potom tady máme tvary. Tvary brýlí můžou být buď to standardní, sportovní, to jsou vlastně tyhle, nebo to můžou být takovýhle jakoby wayfarery, který vidíme tady, který vlastně nosím standardně já, a může to být samozřejmě i nějaký speciálnější tvary, potom co má tady například nabízí společnost Oakley, které jsou takhle spojený, vypadají jako fashion brýle, ale moc pěkně zaručují potom tu perspektivu, kterou vy dokážete vidět a úplně vám to neruší žádný přerušení uprostřed, ani potom brzký ukončení těch skel. Takže vyloženě moc dobrý brýle, podíváme se na ně potom na konci z toho videa. To jsou tedy tvary. Výrobce, tak tady asi nemusíme přebírat to nepřeberné množství. Můžeme mít Vilex, což jsou výborný brýle, můžeme mít Oakley, zase super brýle, můžeme mít boléčka, které jsou potom bolečka, tady můžeme mít boléčka, které jsou velice cenově dostupné často, ale zároveň dokážou nabídnout velmi dobrou službu. Takže výrobce, to už potom záleží na vás, co si vyberete. Ono, my si tady můžeme říct veškeré specifikace k těm brýlím, můžeme si říct, jak mají zhruba vypadat, co mají obsahovat, jaký mají být ty skla a tak dál, ale vždycky se musíte vybrat brýle, které se vám budou v první řadě líbit. To je to nejdůležitější, to je ten nejdůležitější faktor, po který musíte jít, protože samozřejmě musí splňovat to všechno, a když to budou pěkný brýle, které budou opravdu všechno splňovat, ale vám nebudou sedět a ve výsledku se vám nebudou líbit, stejně nosit nebudete, vyhodíte pár tisíc, jelikož ty brýle jsou finančně poměrně dost nákladný a nebudete s tím vůbec spokojený. Když potom odskočíme od těch technikálí, tak se můžeme podívat na parametry, které by ty brýle za mě měly vždycky splňovat. To je například UV filtr, polarizační filtr, antireflexe a tak dále. Pojďme začít tím UVčkem, jelikož to je za mě to nejdůležitější. Ta vlnová délka toho UV záření se pohybuje od 14 do 380 nanometrů a dělí se na 3 dílčí pásma. Většinou platí, že čím kratší vlnovou délku má, tím větší negativní účinek potom na ty tkáně toho člověka. UVA záření je málo škodlivé, UVB má potom 280 až 380 nanometrů. Nám tyhle záření už může vlastně velice uškodit, ale nejškodlivější je UVC záření, který má od 100 do 280 nanometrů. Nicméně tohle záření, to UVC, ve výsledku kompletně odrazí zemská atmosféra, takže to se sem opravdu téměř nedostává, pokud tak opravdu nějaký velice nízký zlomový procento, a to především potom například kvůli ozonovým dírám a podobným věcem. To UV záření je často zmiňováno v souvislosti právě se vznikem toho šedého zákalu čočky nebo s poškozením sítnice jako takovým. Nejvíce ale na tu naší planetu dopadá právě UVA a UVB. To UVA potom ve většinovém množství, UVB jenom v takovém minimálním, v takovém mizivém. Nicméně právě tyhle záření potom zajišťují to, že my se vlastně opalujeme. Takže jak je vidět, tak ta kůže se proti tomu brání právě tím, že začne hnědnout, začne měnit barvu, ale to oko se proti tomu nemá úplně víceméně jak bránit. Takže v okamžiku, kdyby se to víceméně podceňovali a nechtěli se bránit vůči tomu záření, tak vám právě může vzniknout ten šedý zákal a trvalý změny na tom oku, což vůbec není dobrý. Dalším parametrem, na který byste třeba měli přihlížet, když si ty brýle budete vybírat, tak je určitě antireflexe. Antireflexe se hodně řeší především u dioptrických brýlí, které nemají žádný zabarvení té čočky jako takový. Nicméně i u klasických z těch brýlí, které si tady vlastně dneska představujeme, se antireflexe taky řeší. Proč? U těch
standardních, nebo dejme tomu u těch dioptrických, to poznáte tak, že když se na toho člověka podíváte, tak on má takový pěkný odlesk, například zlatý, zelený, modrý nebo nějaký další barvy. V okamžiku těch slunečních brýlí se antireflex ale používá kvůli tomu, aby vám se vlastně na vnitřku těch brýlí neodrážel oko zpátky, abyste se vlastně neviděli sami sebe. To může být velmi nepříjemný, myslím si, že každý z nás bude mít takovou zkušenost, že se mu to už někdy v životě stalo. Osobně jsem měl takový brýle a furt jsem na sebe sám čuměl a je to velice nepříjemný. V tom případě potom je dobrý tady se koukat na to, aby ten antireflex měli a aby se vlastně se sami nerušili. Potom to může být na prd při řízení, samozřejmě při střelbě, rozrušuje vás to a nejde si na to úplně zvyknout. Dalším parametrem, na který byste se měli zaměřit, je určitě polarizační efekt. Polarizace vlastně úzce souvisí s tématem oslnění jako takovým. K tomu oslnění dochází, pokud se v prostoru někde nachází zdroj světla, který vlastně dokáže narušit tu zrakovou pohodu jako takovou. Myslím si, že to všichni znáte, například když jdete podél rybníka, odráží se vám to světlo od té plochy, nebo samozřejmě od auta a tak dále. Může to být velice nepříjemný a nebezpečný, právě jak při té střelbě, tak samozřejmě i při řízení a podobných aktivitách, jelikož vás to může oslnit, naruší vám tu zrakovou pohodu, vy můžete ztratit trošičku to soustředění a potom udělat nějakou botu, nějakou chybu, která se nemusí úplně třeba slučovat s následnou pohodou toho dne jako takovou. Tam jde totiž o to, že to světlo, jak ho vnímáme, tak se šíří organizovaně. Co to znamená? Má nějakou vlnovou délku, má nějaký pohyb, nějakým způsobem kmitá a tak dále. V okamžiku, kdy se ale odrazí od nějaké plochy, dejme tomu třeba od toho rybníku, tak to není úplně ideální plocha a začne se šířit neorganizovaně. Takže kmitá nahoru dolů, doleva doprava a nám vlastně do toho oka vnikne tak, jak nepotřebujeme, to oko si s tím neumí úplně poradit a díky tomu jsme oslnění. Polarizační filtr, který odbourává vlastně ten jev, ten efekt, potom funguje tak, že ve výsledku on dokáže usměrnit to světlo, dokáže ho zorganizovat zpátky, aby nás neoslňovalo. Což je samozřejmě důležitý a myslím si, že jeden z parametrů, na který byste si vždycky měli dát pozor. Dalším parametrem hnedka za tím polarizačním efektem je zrcadlový efekt. To, co vlastně vidíte často u mých brýlí, že se vlastně od toho odráží většina všeho, co já vlastně okolo vidím. Má to co do souvislosti s tím, jakým způsobem vlastně potom prostupuje to světlo tou čočkou, například zabarvení čoček, kterému se budeme věnovat následovně, tak potom dokáže odbourávat jenom nějaký barvy toho světla, což může mít potom vliv na vnímání barev, vnímání prostoru a tak dále. Nicméně ten zrcadlový efekt jako takovej odráží světlo úplně kompletně v celé té škále a dokáže potom zase snížit úroveň nějakého oslnění a nějakého vnímání toho prostředí okolo nás, když vlastně máme okolo sebe hodně světla. Posledním takovým hlavním faktorem, který tady zmíníme, je samozřejmě barva čoček, to zabarvení jako takový, protože to má velký vliv na to, jak to prostředí okolo sebe budete vnímat. Základní vrstvou tedy slunečních brýlových čoček je vlastně to barevné tónování jako takový. Jde tam o to, že ta nanesená barva může mít různý procenta intenzity zabarvení. Důležité je si ale pamatovat, že nejvyšší intenzita není vůbec dobrá například pro řízení, protože když budete mít hodně zatmavené ty čočky, tak potom se vám nebude dostávat tolik světla do toho oka a vy nebudete schopný rychle reagovat na různé podněty, jako je například auto z protisměru, nebo něco podobného, nebo chodec, srnka. V případě potom nějaký sportovní střelby, tak samozřejmě, když máte například IPSC, tak nebudete schopni reagovat tolik na změnu různých pohybových cílů a podobné věci, což není vůbec příjemné. Takže myslete na to, že to vždycky musí být dostatečně komfortní. Nechci úplně uvádět ty procenta, které jsou za mě ideální, protože to je dost sporný, každý to vnímá trošku jinak, každý to světlo dokáže vnímat trošku jinak. Musíte si tam vždycky najít to svoje, vždycky si musíte podívat, co vám bude vyhovovat, zkusit si to a až na základě toho si vlastně ty brýle potom konkrétně vybrat. Ono důležité je si ještě zmínit, že ve výsledku ta barva toho skla a to zatmavení jako takový nemá vůbec nic společného s UV filtrem. Pokud se vám bude prodejce snažit namluvit, že to je super žlutá barva, nebo že to je například fialová barva, takže UVčko, jelikož to je ultraviolet, ultrafialový světlo, tak vlastně to bude líp filtrovat. Ne, to jsou všechno keci. Jo? Jde o to, že opravdu se tady snažíme zmenšit objem toho viditelného světla, který bude prostupovat skrz to oko nebo skrz ty brýle vlastně do toho oka jako takového. Takže na to zapomeňte, to je opravdu úplně jiná věc. Svou roli samozřejmě v tom mají i barvy čoček jako takový. Nejčastěji se používají odstíny hnědé, šedé, šedozelený, ale můžou být tady i jiné barvy, které například pomáhají potom v rozeznávání různých částí nebo například v podmínkách nízké svítivosti nebo světelnosti, samozřejmě i oranžová. Potom tyhle ty barvy krásně dokážou rozjasnit to okolí a když jedete v šeru, jste třeba trošku šeroslepý, nebo potom vám vlastně špatně se vám vnímá to světlo jako takový, ty rozdíly, tak žlutá, oranžová jsou na to úplně super. Hnědá potom zvyšuje vnímání
kontrastu jako takovýho a hloubek a modrá potom chrání, jakoby je to chladný zimní filtr, se tomu říká. Jedná se o to, že zjemňuje sluneční svit a potom i ty odrazy od té zimní plochy, vlastně od toho ledu, od toho sněhu jako takového, což je zase velmi důležitý. Povídáme si tady o brýlích a konečně nám to slunce vylezlo, což jsem rád. Ono začínal jsem natáčet někde v 6 hodin ráno, kde toho slunce zatím ještě moc není, protože to je tak za takovým kopcem, ale už tady máme, takže jsem rád, že se na nás přišlo podívat. Nicméně nějaký doplňkový faktory, který by nás měly na těch slunečních brýlích zajímat. Za prvý, určitě ochrana proti zamlžení. V okamžiku, kdy budete třeba hodně sportovat, budou se vám měnit ty teploty ve vnějšku a uvnitř těch brýlí jako takových, může se stát, že se ty brýle začnou zamlžovat, což je velice špatný a neefektivní faktor, který vám potom může způsobit velký potíže, jakože musíte sundat, otřít. Není to nic příjemného, takže vždycky se zaměřit na to, aby tam byl filtr nebo ochrana proti zamlžení. Můžete si ji i potom navodit sami víceméně tím, že vezmete takové kapičky, nanesete to, uděláte takový film na to. Není to ale trvalý, není to stálý, potom když to otřete nebo to bude nějaký mechanický podmět, tak to z toho začne zmizet a vlastně zase to máte ty samé brýle, takže vždycky ochrana proti zamlžení. Další ochrana je ochrana proti poškrábání. Je důležitý, jelikož ty brýle s váma budou někde běhat, budete je nosit, pak si je někde takhle zastrčíte, někde vám spadnou a tak dál. A je super, když ty čočky se dokážou sami tak nějak ochránit proti tomu, aby se je poškrábaly. Takže nějaký filtr na tom, který bude vlastně dostatečně odolný, aby ty čočky ochránil. K čemu se tady dostáváme, je samozřejmě balistická ochrana. Tady na to asi všichni čekali, až to řeknu. Jedná se o to, že ty brýle, ať už Bolečko, ať už Vilex, ať už ten Oakley jako takovej, mají nějaký certifikace, aby se daly používat právě jako balistická ochrana, což je pro nás velice důležitý, jako jsme tady na stránkách Top Army Shopu, kde se zajímáme o outdoor, střelectví, samozřejmě i nějaký bojový sporty, střelecký sporty a tak dál. Takže bychom tady měli vědět, že ty brýle by vždycky měly mít právě tu balistickou ochranu. Jedná se o několik různých certifikací, kdy vlastně na těch brýlí jako takových střílejí ocelovou kuličkou, která to musí zvládnout. Prosím vás, ty brýle nefungují tak, že vezmete 9, trefíte to napřímo, ještě nejlíp s nějakou obrovskou prachovou náplní a z nějaký dlouhý hlavně a ty brýle to vydrží. Tak to opravdu nefunguje. Je to o tom, že v okamžiku, kdy střílíte a nějakým způsobem třeba dojde k destrukci toho náboje tak, jak by nemělo, ta zbraň se vám otevře, tak aby vám to ty oči ochránilo. Nevím, jestli koukáte na třeba Kentucky Ballistics, ale ten frajer, který to tam dělá, tak střílel s 50 kalou, střílel s 50 a ve výsledku to, že měl na sobě balistický brýle, které byly úplně obyčejný, čirý brýle, nebylo to nic šíleného, nebylo to nic hrozně drahého, tak jenom díky tomu mu to zachránilo zrak a nejspíš mu to zachránilo i život, jelikož ta 50, ten slap round, který to vlastně měl, tak se mu otevřel v hlavni, celý se to urvalo a vrátilo se mu to do obličeje a kdyby neměl ty brýle, tak určitě má trvalý poškození zraku a myslím si, že by už nikdy v životě neviděl. Samozřejmě mám i kamaráda, kterýmu se jedna nejmenovaná značka potom otevřela v hlavni, respektive ten náboj se otevřel v hlavni, celý se mu to vrátilo zpátky do obličeje a zase jenom ty střelecké brýle ho potom ochránily před tím, aby to trvalý poškození nebo ztrátu zraku měl a samozřejmě obrovský zdravotní komplikace. Takže není to o tom, že vás někdo vystřelí a vy to odrazíte takhle tou hlavou, a je to o tom, že to dokáže ochránit právě ten zrak při nějakých takových prekérních situacích, které nikdo z nás určitě nechce zažít. No a posledním faktorem jsou obecně všechny certifikace. To znamená, za mě čím víc certifikací, čím víc mil-spec možností a mil-spec specifikací to má, tím ty brýle budou kvalitnější. Samozřejmě tím potom i nabírají na ceně, což je takový poslední parametr, který si tady můžeme říct. Osobně za mě zrak mám jenom jeden, oči se nedokážou sami regenerovat, jako například játra částečně a tak dál. Takže pokud ztratím zrak, tak ztratím jeden ze svých nejdůležitějších smyslů. Moc jich nemáme, nicméně ztratíte zrak, už se vám to nikdy nevrátí, můžete z toho mít obrovské komplikace, jak kvůli práci, tak kvůli životu jako takovému. Takže za mě, pokud mám tu možnost a chci si koupit dobrý brejle, tak mi nevadí za ně utratit 2, 3, 4 i 5 tisíc, aby mě to opravdu ochránilo tak, jak má, protože je to pro mě velice důležitý. Podobně jako ochrana sluchu na střelnici. Samozřejmě stačí klasický špunty, ve výsledku tím to splníte, ale je fajn, když slyšíte i ostatní, máte proto nějaký elektronický sluchátka, který dokážou svým způsobem reagovat na ty změny toho zvuku. Ale potom si můžeme povědět někdy příště, zase nějak obecně v dalším videu. Dneska tedy zpátky k brýlím. Podle čeho já vybírám, co je pro mě důležitý. Veškeré ty faktory, které jsme si vlastně řekli, to znamená UV filtr, to je no-go, přesto vlastně vlak nejede. Polarizace určitě taky. Barva skel, to je dost o pocitu. Za mě si to vybírám tak, aby to prostředí pro mě bylo opravdu co možná nejpříjemnější. Takže můžete mít klasický zabarvení, třeba hnědý, můžete mít i
něco podobného, jako dělá Wirelex, je to vlastně novinka. Jedná se o povrchovou úpravu těch čoček a je to povrchová úprava Captivate, tak se to jmenuje. Jedná se o to, že oni vlastně udělali, je to nová technologie a je tam mnohem lepší vnímání kontrastu, je tam mnohem lepší fungování v těch změnách toho světla jako takového, vnímání barev, hloubky, detailů, rozdílů a tak dále. Opravdu velice zajímavý brýle, když jsem je poprvé měl v ruce a říkal jsem si, no jo, klasický brýle, prostě někdo si potřeboval vzít něco svýho, udělat si něco svýho, tak si vymyslel Captivate, ale v tom případě si to vezmete na ty oči a je to úplně něco jiného. To vnímání je úplně jiný. Jestli budete mít cestu kolem nějakých našich prodejnen, tak se stavte, podívejte se na ně, zkuste si je vzít na ten nos, protože opravdu to vnímání je něco úplně jiného. Moc mě to překvapilo. Tady to je taky takový barvě, co se týče toho zrcadlového efektu, jasně vždycky, co se týče balistiky a podobných věcí, tak mám těch brýlí několik, takhle venku, když chodím takhle s váma, takhle jsem tyhle klasický, jakož mi ohromně vyhovujou, ale když bych jdu potom někde střílet, tak je za mě super nějaký takovýhle tvar. Jelikož tady se dostáváme takový další věci, která je pro mě důležitá, a to je pohodlí. Ono ty brýle můžou být i hezký, ale když vám nebudou pohodlný, tak je zase nebudete chtít nosit. Takže vždycky si je zkuste, vždycky si je vemte, vždycky si řekněte, jo, čeká od nich tohle a tohle, a v okamžiku, kdy vám ty brýle na první pohled nebo na první posled na tom nose nebudou sedět, tak už vám nebudou sedět nikdy. Ten obličej se nevytvaruje, ty brýle se nezmění, takže vám opravdu musí sedět pěkně na tom nose, nesmí se vám úplně odpírat od ty tváře dole jako takový, jelikož si to budete jinak takhle zvedat, což není vůbec příjemný potom, když někde běžíte. Samozřejmě musí to chránit to oko i pěkně do stran. To znamená, když se potom podíváme například na tyhle brýle, který má na sobě Boris, tak vidíme moc dobře, že se nám takhle ohýbají do zádu. Oni vlastně kopírujou krásně ten tvar toho obličeje. Ty uzavřený účka jsou naprosto super, jelikož to dobře drží na té hlavě, zároveň to chrání to oko i z boku, jak vidíme tady ta bočnice je zvětšená, takže nám to opravdu bude krásně chránit vlastně tu hlavu i z boku, což je super, jelikož ten problém vždycky nemusí přijít ze předu, může přijít i ze strany, takže to je taky důležitý. A samozřejmě potom jde i o to, jak vám to sedí přímo na té hlavě. Dají se pořídit brýle, jako jsou například tyhle Breach od společnosti zase Wirelex, anebo to měly i ty Gravity, které jsou tady takhle v tom pěkném krypteku, který jsem tady měl. A ty mají takovýhle vložky. Tyhle ty vložky se samozřejmě dají vyndat, to je naprosto logický, ale potom dokážou to, že vám to vlastně sedí na té hlavě mnohem líp. A pro nějaký sporty je to lepší, jelikož to vlastně vezme ten pot, nebude se vám to dostávat do očí ten pot, a zároveň to dokáže trošičku líp vyrovnávat ty atmosféry uvnitř a maličko líp to potom funguje právě při tom sportování jako takovým, že vám to nebude úplně dělat takový zamlžování, jako byste mohli normálně od klasických brýlí čekat. Co je super, jsou samozřejmě gumové nožičky na konci, když se vám to takhle uzavírá, vzadu se vám to sevře kolem hlavy, je to gumový, takže ve výsledku vám to bude mnohem líp sedět, potom i vlastně ten nosník, který na ten nos jako takovej zase nejlíp gumovej, aby se to pěkně sedlo. Ono tyhle ty nastavitelný, který mám například tady u těch brýlí, tak moc u těch sportovních brýlí nepotkáte, protože to je nespolehlivý. Ono se to může zlomit, různě se to může kývat a tak dál, a vy potřebujete, když ty brýle vezmete, kolem potom balistiky, aby to bylo 100%, aby se vám s tím nic dalšího nestalo. Co se týče brýlí, které tady mám u sebe, co se týče brýlí, které mi tady leží, jak jsem říkal, značka Wirelex, značka Oakley, značka Bollé, potom Francouzi, moc dobrý brýle. A jedná se o to, že stejně musíte dorazit nejspíš k nám na prodejnu nebo se podívat k nám na stránky a vybrat si ty brýle, které vám budou nejvíc vyhovovat. No a samozřejmě nakonec toho všeho není vůbec špatný, když k těm brýlím dostanete tvrzený hardcase, který vám potom dokáže krásně ty brýle ochránit, i když je hodíte někde do batohu, a k tomu například ještě nějakou šňůrku na krk nebo něco podobného, což je za mě úplně super. Samozřejmě můžete mít brýle, které mají výměnná skla, což je paráda, nějaký střelecký, sportovní. Díky tomu vy si potom dokážete vlastně vzít třeba brýle s nějakou rozjasňující funkcí, které budou mít žlutý nebo oranžový skla, ale můžete si pochopitelně vzít i hnědý nebo modrý a tak dál, podle nějaký jiný další situace. Nahoru do ička vám hodím odkaz na jeden takový, který mají 5 výměnných skel, což je super, jelikož si opravdu můžete navolit, co přesně budete chtít. Přátelé, to bude pro dnešek asi všechno. Já vám moc děkuju za vaši pozornost. Tohle video bylo dlouhý, vyčerpávající, doufám a věřím, že vám tam úplně nic nechybělo. Kdyby samozřejmě chybělo, doptejte se mě v komentářích, můžete napsat na Instagramu, na Facebooku, koukněte se na naši nabídku slunečních brýlí, jelikož máme furt nějaké novinky, snažíme se to všechno mít v dostatečném množství na skladě, což i máme, abyste si mohli vybrat, abyste si mohli zvolit svoje ideální ochranné brýle, jak už proti slunci, tak samozřejmě proti nějakým balistickým věmům.
Ještě jednou děkuji moc za pozornost, teď už se s vámi fakt loučím, mějte se krásně a já se na vás budu těšit někdy příště u dalšího videa. Ahoj.